Ahoj dámy a pánové, tady je Dark One a já vás vítám u dalšího pokračování z Minecraftu, a to přesně z miniher. A jak jste si vylosovali na Facebooku, tak to bude ze Skywarsů. A ještě než začneme, tak bych vám chtěl poděkovat za ten krásný milník 30 odběratelů. Strašně si toho vážím, takže intro už jste asi viděli. A teď už máme 36 odběratelů a chtěl bych taky říct, že Dark Souls projekt se připravuje. Bude to trošičku jiný, ale potřebuji ještě trošičku čas, než se prostě v tom Dark Soulsu něco udělá. A každopádně dneska by mohli, nevím jestli to stihnu, by mohly přijít ještě další hry. A to přesně Borderlands, ale to netuším, Skyrim a ten Dark Souls, ale to nevím jestli stihnu. Takže ještě jednou vám chci poděkovat za těch 30 odběratelů a já si myslím, že se na to vrhneme a nebudu to nějak natahovat. Furt si to musím kupovat. Mám VIPčko, že furt co? Jsem že trošku nemocnej. Každopádně mám nový mikrofon, tak nevím, jak to bude slyšet. Jestli to blbne, šumí, netuším. Zachází slunce. Tak. Co bych vám řekl? Tak. Ještě ten víkend odjíždím, takže o víkendu nebudou vycházet videa. Tak já doufám, že stihnu vydat něco do toho víkendu. A zatím si dáme teda Skywars a já doufám, že se stihnou dneska natočit ještě ty 3 hry. Každopádně mám pro vás malá překvapení. A tak to samozřejmě říkat nebudu, protože je to překvapení. Ježíš, zase je mi trpně. Jediný VIPčko jsem tady. To mi kámoš říkal, kup si VIPčko, je to super. Říkám, co to stojí? A nevím, kolik to teď říkal, 70, tak nějak. 50 možná, nevím. Tak jsem si to koupil. A na týden na to asi přestali fungovat ty kity, jakože si je musíte koupit. Každopádně jsme dostali, teď to hodně blbo, to VIPčko, tak jsme dostali asi 10 nebo 15 dnů navíc. A jak jste viděli, tak pouze pro VIP a to byly ty kity. Tak pojď. Jsem se nějak zakecal, a natočil jsem toho nějak moc? Sakra. No, nevadí. Dlouho jsem to nehrál. Tak. A ne, nenatěžil. Aspoň můžu. Aha, nečum jsem. To jsem. No. What the? Předešlý Skywars si myšli teda líp? Se určitě potřebuje jenom rozehrát. No jak vidíte, tyto kity pouze pro VIP. Not permission from this kid. Money? Jenom. Ježiš. Tak to si koupím jeden kit. Asi sem. Nevím. Štěve. Hele. Pardon. To klávesnici jsem taky neviděl dlouho. Šup. Těž. Je úplně fascinující, že jde prostě těžit Minecraftu dřevo rukou. Vemte si, jak by to bylo jak by to bylo ekologické, kdyby se dali těžit stromy rukou. Mám zmrzlé ruce, tak proto ty pomalejší pohyby. Jo, tak abyste si neříkali. Tak. Ty vole, někde už jsem... Ty poletíš, chlape. Ty vole, to ne.
Klidně všechny koule. What? Se omlouvám za ten kašel, no. To je taky dráždivý, to nějak neovlivním. Přesně tak, nekoukej se. Ty vole. Co skočím, ne, vole. Co míš, co? Hm? Dík za železo, tentokrát to vyšlo. Nevyšlo. Proč já? Nachal něco v tomhle? Slutný. Prd. Aspoň to dřevo, díky. Tak kam bych šel teď? Je tady někdo? Haló? Tak počkat, já se vrátím. Půjdu na ten ostrov, který byl nalevo ode mě. Počkej, tam už taky... Jo, to jsem schodil. Tak jdem na mydlo. To tam bude. Mě opatrně. Tak myslíš, tohle. Haha, všechno železo je moje. Tak a teď ono zpátky. Šup. Tak, já se tady zatrasím, zatím si vytvořím nějaký to brnění. Tak. A to potřebuji ještě takhle helmu. Aha, no tak jsem chtěl. Jej, to bylo takový. Jasně, 2x kalhoty. Jsem asi hodně nemocnej. Kalhoty vyhodím. Co kdyby mě náhodou někdo zabil? Si to musím nějak poštelovat. Kypa slávu to nepoužívám. To si vemu takhle. Někdo dobrý. Kolik nás bývá? Jo, aha, jenom my dva. Tak pojď, chlape. Já nemám dřevo. A to... To bude zase, než se rozehraju. Mi to vůbec nemyslí. Pár dnů, já přesně nevím, kolikátýho je. Ale za pár dnů už se jde do školy. To se netěším. Tak, to by mohlo stačit. Diamantový meč? Vážně? No moc nečum. Ale kvůli tobě budu muset těžit. A nebudu. Budu? Nebudu. Nejsem děložník. Tak. Počkat, kudy k němu? What? Tak tam není. Tam ne. Mé zpomalené reflexy zareagovaly. Co zkusím. Z těchto vybrat? Stihnu. Pojď, stav. Páni, to by má asi zabránit v průchodu, co? Já nevím, co má. Je jistá riska. What? No. Ty, no! Co dokáže sněhová koule? Ano, asi já tleskám. Tak. Jo, vítězství.
Každopádně pište do komentů, jestli byste chtěli, abych natáčel i hororovky. Teda zatím nemám webku, takže by to bylo zatím bez webky. Ale časem se pořídí i webkamera. Já doufám, že si pořídím i nový mikrofon. A prostě pište do komentů. Teda do komentů pod video. Tak. Tak šup, 5 vteřin, já jsem nedočkavý. No, jedu. Já neblbý. Tak zase 4 třeba. Každopádně pište i do komentů nějaký nápady, co bych mohl točit, jako nějaký adventury, nebo jestli byste chtěli příběh, nějakou dlouhou sérii. Nevím, jako je čarovný Minecraft a tyhle s těmi modpacky. Ježiš, já jsem to zase posledal. Položíme, vykraftíme, dřevo si nechám a jdeme. Sniper Elite, cože? No ty jo. Fakt díky, vyplýtvat jsme zbytečně sněhovou kouli. Hasl jeden. Tady někdo není? A není to divný? Vím, že minule tam někdo byl, to schovával se, byla tma. Já jsem ho neviděl a pak mě strčil. Fakt to nikdo není. Ale... Ahoj. Bratrstvo skřížených mečů. Ještě to rozdat, jo. Nejdu, ty máš luk. Zpátky. Jde sem. Zkusím takovou taktiku. Nice. Kde je? Tak šup, nemám na to celý den. Jdeš nebo... Hala. Tady zařvu. Tady umřu. No tak kde je? Já nebudu vykukovat. Ale už je tady. Už ho slyším. Ještě dneska. Pojďme na tebe. Vemeno! To jsi nečekal, co? Tak dík. Fajn. Si to vezmu. Takovéhle štědré lidi já mám rád. Já věděl, že málo. Tak. Kde jsou zbylí? Ahoj. No. Tak jo, no. Já si ho pak koupím. Ten kit. Tak jo, další nehra. Tak. Tuhle mapu... Na to je s jednou druhou. 45 vteřin. Co bych vám řekl? Těžko říct. Fuj, ten čaj je hořký. Jo, nevím, co vám mám říct. 20 sekund, ale napiš tam. Tím nemám co dělat. Yeah. 10 vteřin.
šup, pojď. Jedu. Tak, si to natěžíme. Nečekaně. Tak. Musíme to navážet. Uděláme si zase meč. A tentokrát zkusím i sekeru. To chce sněhovkou, ne? Nesnáš. Ty vole, to jde raz, dva. A další. To si se děláš. Kusy. I dřevo ti došlo. Šup. Stav. Salorderon. Prostě umři. No, dí. Nepoužil jsi to, použil jsi to. Taky no. Ale je to někde poblíž. Risknu to. Pať. Jseš moje. Aha, no, tak to jsem si vůbec nepomohl. Počkat, železo tam bylo. Já už nevím, co jsem vzal. Tak, to nevadí, mám 8. Jo, průd, hele. Bože, fakt zpomalený reflexe, úplně monstrozně moc. Takhle by mě třeba zajímalo, když já k ním třeba stavím, jak to bylo předtím, třeba teď, jak jsem ho zabil, tak jako lidi to hrajou bez zvuku, nebo to snad neslyšíš? Neplýtvej ty, železo. No, dej mi to všechno, dej mi to. Tak, kolik... Díky ti, štědrý muži. Ale funguje to takhle, když dám do všeho? Nefunguje, super. Jo, už mám zase 2 kolky. Jako kam jdeš, jo? Pádni. Tak jo, kdo další? Ty mě ale zdržuješ. To ne, frajer. To ne. Ještě ty boty, než se vyšpůleš nahoru. Tak pojď, frajer. Fakt? Nemyslím si. Už sled, no, díky. Co, to byl poslední? Aha, tak nic. Jsme vyhráli. Jdeme znovu. Fakt zima. Mám nic po ruce, 15 vteřin. To je pech. Tak jo, 2 truhly, ne. Nebe je krásně pixelované. Měsíc. Nevím, co je. No, tohle už je lepší. Je strom. Jedu. Zase jsem nemyslel. Jsem hlavou úplně někde jinde. Dělám už nějaké zbytečnosti. Ale není to zbytečnost. Víc třeba víc oponentů. Ale pojď seš... Nekoukej! Půjdeš na férovku, jo? To jsi snad první.
Co to bylo? What? Ty jsi nespad? Ne! What? Díky, že jsi obětoval. Kodo. Potřebuji nahrát. Ty a další, jak se jmenuje? Knedlík? Knodlík? Ahoj, ahoj. Ahoj. No co čumíš? No prostě chci k tobě. No, vůbec neskoušej. Neskoušej to na mě. No, doufám, že nebudeš volat takový metexák, jakože skočíš a schodíš. Budeš, viď. To jsem veme, no. Co jsem to provedl za blbost. Tak nic, no. Já 2 truhly, ne? Jo? Ne? Nevím, každopádně tuhle mám pomalu nejradši, když není tma. Jsme úplně na prd. Mrádkos. Přesně tak. Maraden Carnissier 111. Ten, co bych vám chtěl říct. Tady nikdo není. Počkáme, jestli zatím dojdu promyknu. Moment. Tak jsem tady. Teprve 3, jo. A beru i další nápady, co bych měl natáčet, za jaký hry chcete vidět, jo? Byl bych docela rád, protože když to mám vymýšlet, tak jsou to spíš takový jakože Skyrim, Borderlands a tohle. Až na tu specialitu, na to tajemství, to vám neřeknu, co bude. Mělo by to být ale ještě do víkendu. Nevím, jak to stihnu. A každopádně nevím, jak to budu stíhat s videama, když bude škola. Pokusím se samozřejmě, když budu mít čas, tak natočit třeba 3-4 do týdne. Ale nevím, no. Uvidíme. Tak pojď. Já už se tady zase, jako nějaký pikle. 3 jsou spolu. Jakože spolu. Přišla mi SMS-ka. Kdo mi může psát v tuto nekřesťanskou hodinu? Pojď. Jsem takový blbostí. Zase chyba. Oh. To se omlouvám. Nebo ty. Ty vypadáš mít soustředěný. What the f... No, co to bylo? To skočí mi tak. Ale prosím tě, nic netvoř, jo? Nech mi to železo. Dík. Nechal jsi? Nenechal jsi. Nechal. Danke, meine Feller. Kdo další? Nic. Nic. Jo, ten spadl. Ok, asi vyřídím tohohle. Tak si něco natěžím. Nemá. What? Jo, tady. To budu těžit radši mečem. Když někdy přijde, aby byl ready. Abych se mohl slumit zvuky u Minecraftu. U Minecraftu. A furt šeptám. Teď nevím co s tím mikrákem. Každopádně já se musím jakoby poslouchat. Takže je to docela těžký mluvit. No a proto se taky nesoustředím, netuším. Ale je to s tím dost těžší, protože když normálně nahrávám... Jo, jen tady takhle stojí, to bude jednodušší, díky. Tak. Co ty jsi mi všechno dal?
Vidím, jak někdo schodí. Kam utíkáš? A smůla. What? Jo, aha, já jsem vyhrál, dobrý. Jsem se tak, že mě zabil, tyjo. Jsem měl podnout zbroj. Tak, no. Tak. A Vodafone mi psal. Vyčerpán objem dat? Jasně, nejsem na internetu, mobil vůbec nepoužívám, jsem ještě ke všemu na Wi-Fi, ale jo. Proč ne? Fuck the logic. Pony! A já bych chtěl být s poníkem v týmu. Poníku. Pojď, prosím. Si připadám tak osamělý. Pojď. Na poníka neslyšíš, jo? Pojď do týmu. Dobře, jsem na to připravená. Co? Fuj, na co? Tak jo, jedem, jo, 15 vteřin, tak nejedem nikam. Jedu. Přesně to jsem myslel. No ale na jakou hru? To je otázka. What? A tady. Standatura. Ty půjdeš první. Protože jsem s poníkem v týmu. Tentokrát fakt budu spoléhat na tým. Nebudu, já vím, že mě asi zákařně zabije nebo tak, ale uvidíme, jestli je v lidech trošičku dobro. Samozřejmě, pokud to nejsou přátelé, tak co dělám? Pokud to nejsou přátelé... Něma se nedomluvíte, tak je jasný, že vás neschodějí. Možná ze srandy, těžko říct. Začnu jít blbým směrem. No čom jsem? No vidíš. Jsi zlomil krk. To nemiluju taky ty... Ale je, když se nic nestalo, no vlastně. Tak. Zkusíme to znovu. Jo. Tohle čekání mě fakt nebaví. Jedu. Když tak kdo by nevěděl, tak ten krásný texture pack je fakt pěkný. Já nevím, Minecraft mi přijde takovej... Minecraftovej, prostě. Takový vybledlej, jo? Nemá to své barvy. Tak když tak ten texture pack dám i do popisku videa. Mně se strašně líbí, já bych bez něj nehrál. Takže jak vidíte, taky pěkný barevný. Já mám teda trošičku sytost sníženou. Protože pak to večer strašně řeže do očí. Ale si to si nastavíte jenom v tom s Optifinem. Jako samozřejmě to... jak se tomu říká? Já si nastavit můžete, ale tak to není sytost barev. No, nebo je. To je fouk, prostě je tohle barevnější. Ale... Ještě víc. Ještě... To mě fakt je úplně štve, když pode mnou takhle zmizne ten blok. To je prostě úplně... Kdybych to řekl fakt na rovinu, nasírající.
Máme menší intervaly ve stavení, ale zase si musím maknout, takže žádný interval nebudu. Co čumíš? Skočím, vole. Dík, že mi to hážeš, ale já si to vezmu sám. Cože? Taky takový Matrix. Dík. To jakýho železa. Nechápu, proč mi to prostě nehodí na zem a neskočí sami, jo. Proč si to takhle stěžuju? Kde je workbench? Neměl? Socka. Wow, takovýho třeba. Můžu obstavit celou... Já mám u sebe. Stavím 2. Tak, kalhoty... Říkám kalhoty... Boty... A taky ta helmice... Tak. Bum, bum, bum. Bum. Dun, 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 dun. Jo, jasně. Kurna, to ještě dost. Teď spadnout můžu, tam když tak vodopád. Ale, co to... Bez. Ty seš marnej, zalez. Někam zalez. Aha, tak. Umři ve vodě. Počkej, diamanty. 2, 1. Takových prutů. Sam saleko. Ale vypadni od toho. Já to neskočím, no, zase takový Batman nejsem. What? Jaký to má dosah? Padni. Je to marný. Teď bude k ničemu. Nebude? Bude. Taky diamant. Jo. Kde je workbench? Dolů nejdu. Takže workbench. Tvoříme si nějaký ten sexy mečí. Ještě žije. 2. Ale no takhle to, co tam děláš. Paráda! Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě jednou vám děkuju, že jste se na to koukali a samozřejmě za ty odběratele. Doufám, že se vám intro líbilo. Každopádně, kdyby se vám video líbilo, tak like, odběr a sdílet. Strašně si toho vážím a pomáháme to v tvorbě videa. A pokud to dneska stihnu, tak ještě dneska vyjdou další 3 hry, ale nevím, jak mi čas bude přát. Tak se zatím mějte. Díky, čus.